jsme si říkali, že organice mají všechny prvky, jsou, mají stejný počet ručiček, pořád jsou stejně vazný. Vodík je kolik? Jeden. Uhlí? Židí věří v Boha, ale ne v Ježíše. Hej, kámo, já ještě hraju dvakrát hodně. Cože, konfucionismus, tak to vrátí. Který má nějakou rovnováhu, ale proč zrovna islám? A proč zrovna hinduismus? Ty nemáš mě pokládat, já mám to vypokládat. Biocentrum znamená právě nějaká širší oblast, kde ta příroda je zachovalá poměrně, je tam vysoká biodiverzita a má to nějakou jako hodnotu pro tu přírodu. Typicky třeba HKO samozřejmě, že? To je jasný.